Velikonoce už klepou na dveře a tak není divu, že se s akcemi spojenými právě s těmito krásnými svátky jara doslova roztrhl pytel. Šardičtí pojali přípravy na Velikonoce tradičně a stejně jako po 5 předchozích let zaplnili tamní krásně opravenou augustiniánskou rezidenci, kde vítali jaro. Tradici tady těchto akcí na rezidenci jsme zahájili v roce 2011, kdy rezidence nebo vnitřní vybavení rezidence bylo vybaveno, podpořeno z dotace a součástí tady tohoto dotačního titulu bylo i pořádání akcí právě v prostorách rezidence. A proč zrovna tato velikonoční? My pořádáme těch akcí víc a považujeme to za dobré zahájení vlastně velikonočních svátků, protože se ta akce koná vždycky před velikonočními svátkami. Smyslem je, aby si lidi mohli nakoupit různé velikonoční výrobky, převážně od místních výrobců. V rezidenci si mohli návštěvníci nakoupit krásné i dobré drobnosti s velikonoční tématikou. Děti se naučili plést pomlásku neboli žilu, vyrobili si papírové dekorace a ti, kterým nestačily perníčky a slovenské velikonoční trubičky, mohli ochutnat lahodné mazance, jidáše nebo pomazánky od šardických hospodyněk. Dnešní program byl zahájen vystoupením dětí. Děti vynášely morenu. Už tradičně je to vystoupení, které se týká hlavně dětí. Vynesou zimu z obce a přinesou jaro do obce. Vždycky se snažíme to vystoupení dělat tak, aby to děti bavilo, aby tam byly hlavně jejich hry a písničky, které oni mají nejraději. A pak je otevřena dílna, kde si můžou lidé buď vyrábět různé velikonoční dekorace, koupit perníčky, koupit kraslice, sýry, ovčí a podobné věci. A to je přímo v rezidenci? Ano, tyto věci jsou přímo v rezidenci. Já jsem viděla i nějaké ovečky venku. Co to má za smysl? Pán, který tady prodává ovčí sýry, tak vždycky přivede ty ovečky, aby potěšil děti hlavně. Pěkná, hezká. Na neděla, kam slíč poděla, dala jsem ho, dala svatému Jiří. Svatý Jiří stal, pole odmykal. Chodili kluci na šlahačku? Chodili s košama. A co dělali, když chodili na šlahačku? Zaťukali, řekli dobrý ráno. Ano. A už to jelo. S košama. Vybírali. Ze slámy. Ano, ano. Ze slámy. Tady se to nikdo nedělá. Uvnitř augustiniánské rezidence to týden před Velikonocemi žilo. Příchozí si mohli nakoupit ovčí sýry, půvabné jarní dekorace, ručně vyráběná mýdla nebo nejrůznější dobroty. Já se snažím vyrábět dekorace vánoční, velikonoční, jakékoliv vlastně. A děláte to profesionálně nebo jenom ve volném čase? Teďka už profesionálně mám v Hovoranech malý obchůdek, hlavně teda renovuju nábytek starý.
a přitom dělám i ty dekorace. A jaké jsou trendy pro letošní velikonoční období? Já myslím, že ty trendy to není. Je to jaro, jo? Takže je to o barvách. Já prostě spíš mám ráda takové ty zemité barvy, nejsem tak nějak do těch divokých, ale jako to jaro je. Je pestré, je barevné, takže se to projevuje i v tom určitě. A jaké používáte materiály? Materiály ráda teda používám přírodní, i když jako nejde to úplně, jo? Nejdou tam dávat úplně živé kvítečka, aby to člověku vydrželo, takže se musí třeba i šáhnout po nějakých těch umělých. Chybět nemohly ani zdobené perníčky, které ocenili především děti. Co vyrábíte? Peču perníčky. A jenom na Velikonoce nebo i Vánoce? Na Velikonoce a na Vánoce. A jak je zdobíte? Zdobím je bílkovou polevou a některé perníčky jsou vlastně i barevné, takže tam přidávám barvivo potravinářské. A cože ke svátkům jara patří nejvíc? No samozřejmě pořádná pomlázka, která pořádně vymrská každou dívčí sukni. Několik desítek jich přímo na místě upletl domácí košíkář Josef Bílek. Já víceméně to provádím ormádi. On to kdysi dělával otec a já jsem se to od něho naučil, pletení košíku i těch žil. Tak se tady s tím teď bavím, pro děti víceméně, no. A jak se plete taková žila? Žilu obyčejně klasicky se dělá z osmi, asi nevím, někdo dělá z víc, někdo z méně. Já provádím z osmi, anebo ze třinácti se dělá okrasný spodek, ale ten tady bohužel teď nemám. Letošní vítání jara se Šardickým skutečně vydařilo a už nyní se mohou těšit na další akce, které se budou v augustinianské rezidenci konat v nejbližších měsících. Dneska je nádherné počasí, skutečně to vyšlo. Loni jsme skutečně, tady byla hrozná zima, bylo tady málo lidí, takže s tou účastí jsme strašně moc spokojeni. Myslím, že k tomu přispěla i dobrá propagace, a hlavně děti, které mají vždycky připravený nějaký zajímavý program. A na jakou další akci se mohou lidé těšit příště, nebo co nejdříve? Takže v rezidenci budeme zahajovat turistickou sezonu v červnu, kdy zde proběhne vernisáž obrazu bohužel zesnulého pana malíře Vašíčka ze sousední obce Svatobořice Mistřín, pak fotografií a budou tady zpřístupněny již tradiční výstavy měřidla a váhy, místní kroje, selská jízba. A nebyla pyšná, sama je